Benátky filmových amatérů, 54. ročník, už je dávno minulostí. Bylo přihlášeno spousta filmů, nakonec jich postoupilo 27, no a letos si odvezli další držitelé tohoto velkého Oscara. Tady trošku musíme říct, že výtvarnice sochařka nešetřila materiálem, protože to váží zhruba 20 kilo, ale o to větší radost měli ti, kteří si Oscary vezli domů. Vy jste přivezla nebo poslala do Benátek snímek, který pojednává o osudu ženy, která většinu života strávila prakticky ve vězení. Kde jste na ní přišla? No, to je velice dobrá otázka. Já jsem šla do vězení dělat reportáž hlavně. Já jsem vůbec si nemyslela, že bych tam natočila nějakého vězně, ale protože jsme se tam z vězni dostali do styku a mluvila jsem s nimi, tahle paní mě upoutala, protože tam psala svůj životopis. Ona tvrdí, že to bude kniha, asi to nikdo nevydá. A byla velice vstřícná k mému dokumentu. Takže jsme se domluvili, udělali jsme dokument. A víte, já jsem si ji vybrala hlavně proto, protože pracuju částečně s dětma z dětských domovů. A oni mají syndrom týraného dítěte. A já vím, že se velice těžko tyhle ty děti a lidi, teda dospělé, potom už dospělí lidé, zařazují do společnosti. A proto jsem si říkala, že by bylo dobře ten dokument udělat, aby lidi taky viděli, že to není tak jednoduché. Paní Poláková, jak byste hodnotila ten letošní ročník? Bylo to trošku letos jiné, protože se tady diskutovalo více než v předešlých ročnících. Já si myslím, že to bylo tradičně kvalitní, že tady lidi hrozně rádi jezdí. Oni mají tu atmosféru tady moc rádi, to znamená, že je tady spousta tvůrců, kteří osobně se přijdou dívat na ty filmy už v pátek odpoledne, a to je vždycky hrozně fajn, že v tom kině je plno, že jakoby ti lidi mají to publikum, že je to zajímá, jako tady by bylo slyšet spadnout špendlík, že jsou velmi pozornými diváky a že se jim tady prostě hrozně líbí celá ta atmosféra. A co se týče těch filmů, té kvality těch filmů, tak mně se tady hrozně líbily některé dokumenty, ty, které vyhrály Oscara, jsou samozřejmě výrazně kvalitou nad mnohými dalšími. Byla tady spousta zajímavých reportáží a super je, že se objevili zase ještě i mladí tvůrci, kteří jakoby v tom oboru se snaží nějak etablovat. Toho mám vždycky radost taky. No. 54. ročník Benátek filmových amatérů je za námi. Ptám se místostarosty, bude ten 55. Jaký je vůbec výhled na další ročníky? Já myslím, že bude, protože to je věc rozhodnutí zastupitelstva a zatím žádný hlasy, že by se tato tradiční přehlídka zrušila nebo prostě nějak měnila, jsem nezaslechl nic takového, takže určitě bude. Když to na nás to bude záležet, tak to bude. Objevily se tady dva nové prvky, vlastně točení nebo natáčení na bezpilotního drona, anebo také selfie, tyž se dvakrát objevila v těchto dokumentech. I to patří do dokumentu? No samozřejmě, tak jako takové krásné obrázky, jako s dronem nenatočíte takovouhle kamerou, to nejde, takže to vypadá parádně, no a selfie tyč, jako když jste v Himalajích, no jejda, co jinýho, že jo, to asi jinak nejde a je to jakoby jeden z prvků, tak dneska už se točí na mobily a na všechno možné další, že jo. A tady je hrozně fajn, že vlastně se tím pádem o tom dozvírají ti další a já jsem předtím neodpověděla na ten nový prvek a to jsou ty diskuze s těmi tvůrci. Já si myslím, že je to hrozně fajn, že jako oni vlastně chtějí nějakou zpětnou vazbu, i když musím za sebe říct, že to člověku kolikrát jako nepříjemné vlastně říkat nějaké chyby, které tam jsou, s vědomím toho, že ty filmy vznikají prostě z lásky a z radosti, ale zase na druhou stranu u některých vidím, že se tak jako poučí a že jsou vlastně čím dál lepší a třeba letošní jako vítězka nebo jedna z vítězek toho benáteckého Oscara vlastně začínala tak, že hodně poslouchala všechny ty poroty, no a dneska je tam, kde je. Patříte vlastně k jedním nejstarších v republice, tato přehlídka? No, je to číslo, hovoří jasně, no. Já nemám přehled, jak jsou jiné festivaly v jiných městech, ale 54, to je docela vysoký věk. Jak jsme slyšeli v naší reportáži, ten 55. ročník rozhodně bude.